jsem náš pracovní tým, aby mi pomohli uskutečnit můj sen, Amerika, aby se stal American Dream. Něco prostě, aby byla úspěšná a bohatá, co říkáčí. Ale jedná se o sociální stránku, sociální social farming, sociální farmaře. Mně připadá, že do budoucna řešení generačních problémů se starou a tak dále, že je hrubné, že by se mělo k ním zabývat a moje farma by nám připadá to nejdůležitější. Tak já jsem poprosila tým, jestli by měla nějaký k tomu feedback, nebo tak je tady to teda naše práce. Já bych teda říkala, přestože jsem naprostý optimista, tak bych prostě vždycky řekla, že z toho bohatá brzka do toho. To já nechci být. Nestačí, určitě. No tak, vlastně na úvod, lokalita nedaleko Prahy a je to opuštěná farma a má za sebou technickém stavu, jak si to vyjádřila, je zajištěna. Technicky zajištěna. To znamená, neteče tam, jsou nové střechy, někde chybí okna, ale jsou na ní nová okna, se udělaná, ale nejsem poslouchaná, takže to takový ještě dost. Ale takovým způsobem, aby přispěli k tomu svému zabezpečení. To znamená, předpokládá to, že ti lidé budou sami aktivní v tom rámci, jak budou moci a budou schopni třeba přivydělat peníze nějakým způsobem, které se budou se nechat. Tady už je to aktivní na ty firma. Ne. Tady, ano, tady na té firmě. Volný čas seniorů, že bude vyplněn. A ten přivýdělek bude hodný. My to vysvětlíme, že pomůžou, jakoby nebudou jenom brát z toho sociálního systému peníze, ležet dívat se na televizi, ale pokud budou moci, tak přispějou svou prací k tomu, aby se přispívalo státu tady do toho systému. Ale řekla bych, že priorita není, aby vydělávali seniori, spíš je to sekundární příjem, radost v tom, že něco vyrobili a pak si to třeba nic peněžit. Ale není to, že by si to zrealizovali příjem. A byste možná ještě zmínili, že jak jsme tady zase slyšeli o té univerzální hodnotě, tak ta zemřeli právě mohla z toho, že ten senior, když bude začleněn do nějaké té komunity, která mu je absolutně blízká a bude zároveň ještě aktivní, tak mu to bude přinášet tu radost. A bude i, dejme tomu, méně smýšlená tím, jestli ho bude mít záda nebo kolo nebo něco, ale prostě nějakým způsobem bude fungovat a bude sdílet tu radost toho, že prostě může být nějaký přáteli, na něčím se podílet, co má nějaký třeba vyšší cíl a z toho se zase vzniklo ty další plusový body pro ten celý záměr. Terapie práce. Tam jde o to, že spousta lidí starších se připadá neužitečná, tímhle by se začaly stávat dál užitečnými. A teď tedy možná k tomu, jaké máme zdroje k tomu, aby jsme tento záměr mohli realizovat. Takže asi co hlavně v tomto případě je, že existuje budova, která je v nějakém dneska zřejmě špatné stavě. Částečná rekonstrukce a ta budova kolem sebe má jednak nějaké pozemky, má poblíž je studna, když se zaměříme teď na ty přírodní zdroje, aby jsme to rozdělili. Tak poblíž je studna, která se dá samozřejmě využít. Máme tam zahradu, sad, respektive je záměr vytvořit sad na nějaké části pozemku. Máme k dispozici pískovnu, ale jakoby nevíme, co s tím, jak to pochopit, ale je tam určitá příležitost. Je tam poblíž,
Takže ty starší lidi by tam jezdili
jakoby do svých kořenů se vracet, jako návrat ke svým kořenům, aby nestratili tu totožnost, když už by nechtěli být ve městě, ale ne, nechtějí úplně se od toho otrhnout, tak by tam jezdili na nějakou dobu. Pak využíváme toho, že vlastně ty starší lidi se cítí osamělé, takže tady by jezdili do nějaké komunity, do nějakého centra nebo do nějakého do farmaři a měli by tam stejně starý nebo podobnou komunitu těch lidí. Jo, a vlastně to předvěřuje toho, že ty lidi to dřív mohli dělat jako zaměstnání, že to mohl být nějaký ovocnář, který už to už nechce dělat, nebo je v důchodu, ale chtěl bych sem tam ještě někde pomoct, ale ne už tak aktivně občas, takže by se využívalo o těch zkušeností, které mají ty starý lidi. Ještě bych byla vás, jak je ten starouška z jeho autentického prostředí do nějakého velkého města na stáří, zkrátka, aby měla možnost dostárnout tam, kde němu takhle se cítí doma, když to nebude přijde. Si to rozumíte? Prosím, co by dělali? Protože nebyli by sami doma. Pracoval ty na zahání, místo by tedy v penzionu pro seniory, kde jako nemají co dělat, ne? By tady a měl by tady nějaká babička už nemá zahrádku. Ale jsou nějaký lidi, kteří by se o ně jako trochu starali, když potom oni tam budou to jako stáří, tak to bude pečovat a bude podobně. To určitě. To jako nejde, tak to mám. Ne, ale ještě v těch fází, kdy potřebuji pečovat. Ne, ale já samozřejmě, ale to si řeknete, že jako nejde. Aktivní seniory, kteří jsou doma zavření sami, mají třeba paní a chtějí být užiteční, je prostě nějaké. Takže želeskovský rámci seniory, které má rámci zvířitelnosti. In Norway, this is called Grunnomsorg. There are, in 2012, there were 875 farms delivering this kind of care. How many? 875. In Netherlands, it's called Green Care. And there was over 1,000. Is there a Czech network like that already? It's really growing. It's a small number. It's just starting and it's going. So you need some international networking. Because you don't need to reinvent the wheel. Takže vy potřebujete se akorát začlenit do té existující sítě. Vy už to nepotřebujete ten business model vymýšlet. The problem is that the social security program, you say, it's completely different here in Czech Republic and in Belgium and in Norway, and it's just not getting Sociální systém v naší republice není stejný jako v Belgii a v Česku. Znamená Belgie, green farming, něco farmaření, tak tam je to ze sociálního systému podporováno úplně jinak, tady to tak není to zaběhlý, ten pojem je neznámý. Ale děkujeme, víme, že jsme na správné cestě. Yeah, absolutely. Thank you. Ne, my jsme taky umí, já myslím, že tohle má potenciál. A že to, že říkáte, že to se v těch zemích odliší, ale neznamená, že ten, možná ta podpora toho státu bude odlišná, ale koncept jako takový by měl být stejný. Jako začíná to tady, já znám pár lidí, co už se snaží. Jo, já jenom třeba navrhu, že bychom se sebrali, kdybyste se na ty farmy podívat, že je do toho Holandska. No,
Myšlenkama,
takový má, že to svojí psychikou, se totálně zruší zdraví a odejde. It's a great idea. It's a very great idea. I know in Canada, I have a friend and she does this with people with severe physical and mental handicaps. Je to skvělá myšlenka. Znám v Kanadě místo, kde se stará o lidi s opravdu vážným psychickým postižením. And these people are not very well functional, and yet they still have sales of plants that they've grown every year. Tyhle lidi nejsou, nemají ty fyzické možnosti jako ostatní lidi, hodně jich je samozřejmě limitovaný, ale už nějaký, dokonce něco prodávají. We're not talking about a slave farm. Nebavíme se o tom, že by tam otročili. But they still can produce quite a lot. A stejně můžou produkovat mnoho. And they can go, a hlavně můžu být pyšný na to, co produkuje, můžu to říct, ale to jsem produkuje. Yeah. Yeah.